nacházíme na pražském letišti na terminálu 1, takže dneska poletíme po první životě, vykročíme mimo Evropskou unii a poletíme do Afriky. Poletíme konkrétně do Tunisu, konkrétně do města Met, do rezortu, takže to je jako letos tam to, toho moc jako neobjevíme, ono taky tam asi toho není úplně moc, ale to nevadí. Ale takže letíme spíš na All Inclusive, jenom kvůli tomuhle, takže se těšíme a můžeme jít na to. Čas na výbornou chalčičku. Tak jo lidi, už tady teda nastupujem. Takhle. Tady bychom vystupovali, kdybychom přiletěli. Musím říct, to byl moc pěkný. A tady už někde svoji naše letadlo. My okolo poletíme zase společností Smartwings. Jak vítáme skoro vždycky, kromě Říma. A teda poletíme nějakým kanadským letadlem, jako půjčený od Kanady. A jsme takhle v letadle. A tady máme takhle věci. Se pojďme kouknout, co tady máme. Takže, to je pytlík na zvracení. To je takovýhle letáček Sunwings. Protože je to takhle. A to je prostě vlastně jako ta bezpečnost. Znáte, do pokud jste někdy letěli letadlem. Tak tady máme takhle takovýhle časopis My Wings. Tady třeba je Aqua Palace Praha, hotel ještě a nějaký tady to. Vidíte, jaký letadla tady mají. Takhle Smartwings a vedle je český aerolinie. Víte, tady potom jsou destinace, tady takhle v Praze, tady vedle Hamburg, tady to, všude. A my nevím, kde budeme. A to je asi tak nějak všechno pro My Wings. To je takhle menu. Když máme takovýhle jídla. Takovýhle hlavní jídla jako. Tady dokonce i nějaký desert. A tady máme takhle nápoje. Takhle to snacky. A tohle. Tak potom tu máme nabídku Fly and Buy, takovýhle nějaký parfémy, takhle a na druhé straně máme ještě další nějaké jako alkoholické nápoje a takovýhle model Smartwings, Airplane model Smartwings za 325 korun nebo 14 euro, vše všechno. Lidi, nevím kdy letíme, ale jak vidíte, tak venku máme docela jako špatný počasí, je dobře, že letíme pryč. A teď můžeme letět. Tak jo, ještě jsme bohužel ten zlíknuli, ale máme ten docela zpoždění. A máme tady pití, dostali jsme vodu, to je docela zvláštní, protože vždycky jsme to dostávali až po odletu. Tak na zdraví. Dobrý. A ještě chci říct, že tady je se mnou moje máma s hypermamým tátou. A to je tak všechno. Tak ho snad poletíme. Lidi, konečně asi po 20 letech konečně jedeme. A snad se už nic nepokazí. Taky sícha.
Vyzvem. Tak i ten nevíš, co to bude. Ten jako hotel, ale koukněme si teda dovnitř. Dívejme
nás za lidi. Já jsem vám tady pán a... Jo. Typa pěkně, ale... Peťo, teď nejpěkně. Nádhera. OK lidi, zatím to tady jako podle recepce vypadá jako asi na nejlepší hotel, ve kterým jsem kdy v životě byl. Dokonce nám, teď tady se recepci posadíme. Tady ale jenom chci ukázat takhle dole, no dole není zajímavého. Ale hlavně venku tam by mělo být akvapark, bazén, samozřejmě pláž, nesmí chybět, palma. A jako musím říct nádherný. Lidi je kontrum na nebe k našim pokoju a vidíme tady tohle. Ale jako, ale tohle je fakt jako pěkný. No jo, je to 5hvězdičkový hotel. Já nevím, jestli jsem byl někdy takovýmhle pořádným luxusním 5hvězdě. Nevím. O, koupelna. Nádher. Ty jo, postel teda. Velká. A další lůžka. Ty jo, bychom měli čtyři. Měli bychom mít každý svůj. Tak jo lidi. Vítejte v hotelu. Já jsem si pověsil kšeltovku. Tady máme skříň. Tady máme nějaký polštáře. A tady máme minibar. Nevím teda, že je v ceně. Máme tu vodu. Fantu a kolu, Coca-Colu, teda skleničku. Výborně, skvěle. Já jsem si takhle odložil věci, jdu televizi, nádherný stůl s kytkou. To je takovouhle náhradní postel, která předtím tady byl taky bílý polštář, ale líbí se mi tenhle. Tady máme takovouhle luxusní postel, jenom teda, když už není takový, tak předtím to vypadalo takhle přesně. Tady spím já, tady spí Hyper, ještě tady ten jako nemáme moc to vybalený. Víte, jak se tady otevírají okna, jo? Takhle. Ještě takhle za ní, tak je to odemčený. A takhle máte tady výhled na terasu. A pak to takhle zamknete. A takhle. Máte výhled na terasu, na kterou se komplet podívat. Terasa. Prosím. Pěkná, tady je to okno, přes který jsme se koukali. Je tady asi 40 stupňů, popelník pro kuřáky. Ne, proč zhůru nohama, ale dobře. Tady palmy. Takovýhle keš z plotu, pěkný. Lehátka. A tamhle zádu je bazén. Který asi za chvilku půjdeme. No vlastně nepůjeme nejdřív jako do bazénu, ale půjeme spíš na pláž. Takže, a to je asi tak všechno. První drink na zdraví. Na naší dovolenou. Hej, ale jak je to vychlazený. No. Ah, výborný. To je takový náš jako uvítací drink. Jdeme do vody. Tohle je to, je lidi večerní recepce. Lidi, tohle je bar Wunderbar. A tady je pianista a tady máme takhle vedle bazén. Tak jo lidi, přišli jsme na večeři. Tady jsou takový jako saláty. Jak to říct? Takovýhle jídlo. Tady jsou takový jako desetíky bych řekl. Ne, tohle. A takhle. Tak jo lidi, máme tady večeři. Jsem si takhle jako smíchal všechny různé věci. Hyper, ten si dal tako. Táta si tady dal nějaký zelenina, nebo co to je. Všechno možný. Moje máma taky všechno možný. A když jsem si dal kolu a dostali jsme tady i vodu. Lidi, je čas na výborný desert. Tři švestky a zmrzlina. A
moje máma si dala, rodiče teda si dala švestky a tady nějaký melon, síry a datle místní. Tady totiž je to v Tunisku, je to slavný pro výrobu datle. Pestování. Si dal ohnivá voda. Výrobu. Fantu. Lidi, takhle nějak vypadá večer, náš večerní resort. Hezky nasvícený palmy, teď on tady žvou zaměstnanci. Protože bude nějaká show někde v amfiteátru. Teď on tady jsem teda sám. Hyper s mýma rodičema jsou ještě tam nahoře. Ještě dojí, dopijej. Tak já jsem se tady rozhodl, že vám to tady budu ještě natočit a ukázat. Musím říct, že fakt jako bazén je nádherně nasvícený. Bohužel asi nemůžeme jít plavat, no. Ale i tak je jako pěknej. Tady to je takový jako dětská část, tady je takhle bar. Musím říct, že tady je fakt jako, že hodně barů. Takže je třeba beach bar, tam nahoře někde v restauraci je bar a spoustu barů. Captain bar a takhle musím říct, je moc pěkný. Teď ještě si říct, že teda jsem jako už jako, že někdy v resortu byl, takže už tak jako trošku tuším, jaký to je. Jenom teda jsem, to bylo asi před už hodně dávno, asi tak před 3 lety, jsem byl ve Španělsku na Menorce. To jsem sice už byl youtuberem, ale nějak jsem nenatáčel ještě vlogy. Jsem natáčel teprve vlogy, to jsem byl ještě na začátku. Když se podíváte na jeden z nejstarších dílů, kde jsem jezdíval, když byl covid a jezdíval jsem do Úhliček a zpět, tak přesně to, no, ale teďkon tady někde je náš ubytko, tady spíš myslím, že tady někde bym, tady hnedka vedle, myslím, bude druhý bazén. Bazén číslo 2, tamhle někde myslím, tam někde bydlejí moji rodiče. My teda s Hyperem bydlíme trošku dál. A musím říct, že voda moc pěkná, příjemný, to tady fakt jako je. Bohužel dneska jsme nějak moc času neměli, vybalovali jsme, pak jsme byli ještě u moře na pláži a to. Takže ještě tak nějak jsem takový jako, ještě úplně jako nevím kudy. Tady koukám, že už vrčí nějaká diskotéka. Tady nějaká dětská diskotéka. Vypadá to tak. Ale my teda za chvilku asi půjdeme teda na to představení. Takže tady musím říct, že je takový pěkný most. Takže na představení se uvidíme.